Hej, Šimone, vole, pojď sem, vole. Skočíš kurva tohle dolů. Máš něco debila, tak dělej skladně první ty vole. A ty neskočíš! Klidně, vole, první skočím, vole. V klidu, skočím první. Tak ty vole! On to skočil, kurva! Ty vole! Skápej, Šimone! Do prdele! Co děláš? Ty vado, no. Jsem na tebe zvědavej. Dělej, skápej, ty mrtko. Skápej, vole. Ale tak počkej. Čuma se rozláká, debil. Počkej, si jenom čepici. Vole, ty vlastně smála. Což do něj, vole. Šimone! Tyve, co mu je? Šimone! Hej, tyve! Hej, volej záchranku! Ty vidíte to je hrozný, Šimone! Kde ti to... Tady, noha! Teď mě Válenko... Šimone, dobrý, za 10 minut jsou tady. Šimone, lež na zemi, v pohodě to bude, v pohodě.